doprovází a skrz tenký proužek září. Pohled tvůj, jsi celkem upřímnej, to mám ráda, ten den byl dojemný. Koukáš na moje záda, jak neosobní, řekla dáma. Když kauč se vrtí jako had a tenhle ne a nevstát, tak musím se smát. Učitel politik, učíš mě okouzlit, jistá místa, jsem si celkem jistá, že jsi to odepřel nerad. A říkáš dobí, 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 dopis ti asi napíšu. Dobí, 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 dopis ti nepošlu. Povídáš o gepardici, co zapálila tvoji svíci. Jak horkokrevná byla, však ne tak dobře kouzlila, jak by měla. Tak proč se nám to nevede a všechen zbylej mas se zamete? Ke cvoku mě to dovede a tvoje zkušenost mě navede správným směrem. Když si mám pár těch tónů nechat, že bys byl asi vážně nerad. Nám to není souzeno, nevím jak ty, ale já teď dráždím svou fantazii. Tak měj se hezky, ale už prosím neříkej. Dobí, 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 dopis tě asi nenapíšu. Dobí, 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 dopis ti nepošlu. Dobí, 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 dopis ti asi nenapíšu. Dobí, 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 dopis ti nepošlu.